Skočit taky dole a budu klidnější. To bylo na to? Ne. Pokládám bylo na vozu, tak já točím doleva, ale byl jsem tady v tom páku. Ne, pod náma je C9, točí doprava, už se přibližuje. Chtěl to bylo na C9. Takže nohy, ruce, přístroje, pasy, kabina, počkáme dobře. Jo, jak to bylo z rychlostí, kolik jsem letěl? Jo, to bylo přesně, to bylo pravda. Tak jo, zase 5. Dáme si ještě jednou. Preslavice UZV. Přece volná. Slavice info, Oskar Bravo, Lomou, finále 12.3. Info. Tak já vyčkám, až se stane. A trafoj se start a 57 mám přistát, na starte bude dvojití. A 57 5 hodin tady začne soutěž, navíc budou přistávat, to znamená, že musí přistát ideálně před státou a pokud bude víc, tak dvojití. Ano, rozumím, 57 a nebo v půlce přesně vyber. To se mi nepodaří. Představíte jim, to sokolík je možný na 1.5. Tak po větru na 1.5 sokolík. Řádově do půlsetní, hodinu a půl. A Sokolík finále na 1.5.
Možná bych měl potřeba lítat ty šestky, no. Rozstavit se Josef, tady ta pět jako druhý. Jenom pro tvoje informace letiště 80. To je dobrá odpoledne, odkážu do telefonu, já. To je dobré, ale to je v pohodě. Není rozdávat. Já chci říkat letní a taková, má zaber to skupila, to je to můžu dělat, a pokračovat na základu vyvedení do táčky stavního. Točím druhou. A pokud by bylo možno ideální, bylo přistát se přímýho na 1.5. Teď tohle, tak budu přímýho na 1.5. Budeme to uzakát, ale přes kolíku volně od dráhu. Slavit se Oskar Julie, to je dobré odpoledne. A je to bojí lidí, přestává mimo pásmu. Po Oskar Bravo Romeo po větru levého drátíky. Oskar Bravo Romeo po větru levého Ne, Rusko, ve zraky, vidíš to. A Jugosłavice info 0220 do 3. zatáčky levého na 33. Čili podvozek, pásy, klapky zavřený, točím tu třetí, jo. Jugosłavice info 0226, budu vedle dráhy, můžu na 1.5. By to bylo s jezdem gangáru. No, ale to samozřejmě. Asi by to šlo, ale musí to stihnout rychle a trochu kratší. Neboha. Marko, já mám dlouhý finále, už ho pomalu na 1.5. Já mám ještě 300 metrů, tak já jsem teda v poloze po větru, otočím se tu na 1.5 doleva mimo bránu a s výjezdem přes hangár. Začínám točím trutou. A skoro jsem vyjel buď poluhu. Tady za lesem na dráze 1.5 dohledu. Cesta má nácvik, opakovačky před hangárem, takže dobrý. Já jsem odbrzo, co? Alfazia pokračuje. Alfazia pokračuje v finále 1.5. Takže máš stání od vpravo za náma cesta, jak nemůžeme si zvázet, jo? Jaký stání? Dále 1.5 pokračuje. Jugosłavice info 0503 po větru levého na dráhu 33. A 0503 pokračuje po druhý, zatím to tam fanduje. Ať se práší od kočárů. Jugosłavice info 0526 ve třetí z pravého na 1.5. Přesnou vidím a mimo dráhu doleva. Ale tak je to správně.